Když to vemu na Praze, jo, konkrétní příklad Prahy, tak tam čistírna odpadních vod, řekněme, že stála 8 miliard, nová. Lidé zaplatili 8 miliard zisku koncernu Veolia, ty peníze v zisku skončily v zahraničí. A nová čistírna odpadních stojí 8 miliard, ale ona nestojí. Ty peníze skončily v zahraničí, neskončily v té čistírně. Takže Praha dneska ze svého rozpočtu financuje 8 miliard znovu a lidi to platí teďka už ne přímo v ceně vody, ale platí to prostě z toho rozpočtu toho města znovu. A pozor, tam je ten třetí pohled. 80% na tu čistinu odpadních vod, kdyby se neuzavřela tato smlouva, mohla Praha získat přímo z evropských dotací a jenom 20% by financovala z veřejného rozpočtu nebo z vodného stočného. Takže v současné době 70% tržeb ze správy vody mají v rukou zahraniční koncerny. Tak to je. A vy usilujete o to, aby se správa vody, aby se z toho stala znovu veřejná služba. Nebo služba, ano, která aby vlastně se místo podnikání provozoval ten vodovody kanalizace jako služba. Zeptám se, jak na to se dívá veřejnost. Máte nějakou podporu? Podporují to vaši činnost, vaši snahu? V tuto chvíli se ta situace hodně změnila v situaci, kdy lidé začali chápat, že voda není samozřejmost. Před 15-20 lety na to reagovali prostě, že co vlastně to řešíme, když to je minimální položka v rozpočtu rodinném, veřejném, městském, státním. Ale dneska je to v situaci, kdy lidé i díky tomu, že přichází problém se suchem a s nedostatkem vody a ta téma se už otevírá i v dalších oblastech správy té vody, tak je to v situaci, kdy ti lidi začali chápat, že to je věc, která se jich týká. A druhý věc, který tam je samozřejmě, je ten, že ten polštář cenový, o kterém jsme nějakou formou se tady bavili, že v roce 2000 stála voda nějakých, já nevím, 20 korun a dneska stojí 100 korun a v roce 90 nebo 80 byla 80 haléřů, tak znamená, je to nejrychleji rostoucí komodita v České republice, tak ano, v té době, kdy ty ceny byly příznivé nebo nízké, tak ty lidi to tolik netlačilo, jako když to čistě z ekonomického pohledu. Dneska je to v rozpočtu rodin poměrně velká položka, která je v podstatě už se blíží položkám elektřiny a plynu, a nikdo nevidí, kde bude konec a tím pádem ti lidé začínají vnímat, že abych měl vůbec vodu, aby byla pitná, je pitná, není pitná a za jakou cenu a kolik ještě budu doplácet. A jsou lidé, a tu zpětnou vazbu já od lidí mám hlavně od důchodců, kteří žijí z nějakých důchodů, které jsou na úrovni toho spodního pásma, kteří opravdu někdy řeší, jak budou financovat nárůst, který souvisí s nárůstem cen energií a vody. A mohl byste říct nebo nějak zanalyzovat, kolik zhruba financí, které zaplatili občané, oteklo vlastně do zahraničí díky tomu, že ten zahraniční koncern vlastně vstoupil do správy vody? Těch koncernů je víc, ale samozřejmě my to máme spočítané. Je to fyzicky od roku 2010 do roku 2018, to je nějakých 22 miliard. S tím, že ještě předtím, když jsme to předběžně počítali a se snažíme teďka dopočítat a zjistit, protože ty údaje se těžko zhání, ty koncerny to nechtějí úplně tak jako dobrovolně vydat ty informace, tak je odhad, že to je dalších 10 miliard, z toho 4 miliardy jenom na severní Moravě. To znamená, když se budeme zabavit za období, které máme spočítané 2010-2018, tak je to 22 miliard, které jsou v tuto chvíli někde v zahraničí, kde žádnou vodu neodebíráme, žádné trubky nemáme. Rozumím. A mohli jsme je použít na infrastrukturu, na obnovu infrastruktury. Zjednodušeně řečeno, mohli jsme z toho postavit dvě nové čistírny odpadních vod pro Prahu, dvě nové čistírny odpadních vod pro Brno a totéž pro Ostravu. Dobře, takže jsem to správně pochopil, tak řekněme, občané zaplatili 22 miliard, které prostě nějakým způsobem otekly do zahraničí a teď už vlastně se s nima nedá nic dělat. Už jsou pryč a nikam se neinvestovali. Je to tak? Prostě na tyhle peníze už nesouhlasím s tím, že se nedá nic dělat, protože si myslím, že k tomu se možná dostaneme v rámci toho, co dělá nadační fond nebo co dělám já jako zakladatel nebo spíš ten, kdo spustil projekt Pravda o vodě, protože já předtím jsem některé ty procesy vyhodnotil jako protiprávní
a podal jsem žaloby. A tím, jak jsem podal žaloby, tak sice to je neskutečných třeba 13-15 let, ale díky tomu, že jsem vyhrál několikrát ústavní soud a další soudy, tak se ukazuje, že ten můj názor na to, že to je protiprávní, je potvrzen i soudci. A v tu chvíli, kdy je to o tom, že něco bylo protiprávně vyvedeno ven, tak je tady i šance, že se něco bude vracet. Takže není to tak úplně tak, že bychom o všechny ty peníze měli přijít. A myslím si, že právě to srovnání, když jsme se bavili na začátku o tom, že některé vodárny zůstaly v rukou měst a obcí a některé jsou v rukou koncernu, tak tam, kde se nám třeba podařilo tu vodárnu s rozumnými lidmi a politiky tu vodárnu ubránit, tak máme srovnání, že já řeknu na Pardubicku, tam jsem musel podat žaloby, tu žalobu jsem vyhrál. Tím se to zastavilo, celý ten proces, který by jinak skončil úplně podobně jako ve Zlíně nebo podobně jako v Kladně. A když se podíváme na to, tak v podstatě jsme tam každé tříčlenné rodině ušetřili nějakých 15 000 korun doteď. Každý rok by to rostlo dál. A bavíme se, že to jsou 100 miliony, které jsou za tu dobu ušetřené. To znamená, když se bavíme o tom, kolik peněz by se vracelo, tak se bavíme opět o miliardách. Dobře, takže, ale řekněme, pokud se nepodaří se těch peněz domoci, řekněme, nějakou soudní cestou, o což se snažíte, tak 22 miliard je pryč. Mohl byste říct třeba, co by se za to dalo pořídit? Já už vím, že jste to už zmínil, ale pojďme si to říct znovu, co by se dalo za 22 miliard pořídit? Tak když to nechám v tom odvětví, tak se to dá samozřejmě rozdělit buď na investice do infrastruktury, nebo například do těch čistíren odpadních vod, nebo do kanalizací, nebo do připojení nových kanalizací, na připojení obcí, které třeba v tuto chvíli řeší a nemají finance na to, aby mohly být napojené na čistírnu odpadních vod. A tam máte samozřejmě souběh pohledu. Jeden pohled je ekonomický a druhý pohled je ekologický. V okamžiku, kdy to je neefektivní, tak ty koncerny prostě nebudou investovat peníze. Těch 22 miliard nevzali a neinvestovali je do malých obcí, kde efektivita toho provozování. Ty otekly pryč. Ty jsou prostě mý pryč. Ale i tak, jako v dané chvíli, ty obce nejsou, nemají tu kanalizaci vybudovanou. Ty peníze tady, kdyby tu zůstaly, tak je mohly mít vybudovanou. A teď se děje co? Teď ty peníze znovu, vlastně, když to vemu na Praze, jo, konkrétní příklad Prahy, tak tam čistírna odpadních vod, řekněme, že stála 8 miliard, nová. Lidé zaplatili 8 miliard zisku koncernu Veolia, ty peníze v zisku skončily v zahraničí a nová čistírna odpadních stojí 8 miliard, ale ona nestojí. Ty peníze skončily v zahraničí, neskončily v té čistírně. Takže Praha dneska ze svého rozpočtu financuje znovu 8 miliard znovu a lidi to platí teďka už ne přímo v ceně vody, ale platí to prostě z toho rozpočtu toho města znovu. A pozor, tam je ten třetí pohled. 80% na tu čistinu odpadních vod, kdyby se neuzavřela tato smlouva, mohla Praha získat přímo z evropských dotací a jenom 20% by financovala z veřejného rozpočtu nebo z vodného stočného. Rozumím, takže tady vlastně teď jsme se dostali do situace, kdy se ta města dostala do chvíle, kdy pronajela správu vody soukromému subjektu, ano. A Evropská unie řekla, pokud to spravuje soukromý subjekt, tak my vám na to nedáme žádné dotace. Ona to dokonce to řekla, tak? Pozor, ona to řekla, Evropská unie to řekla dokonce přímo předem. Ona řekla, pokud na té vodě bude vydělávat soukromý subjekt, tak nechtějte po nás peníze, že nemáte peníze. To je prostě logické. To bylo v podmínkách těch dotačních programů, bylo jasně stanoveno, že v okamžiku, kdy se uzavře smlouva, na které bude profitovat soukromý subjekt, tak prostě vy stojíte z jedné z druhé takhle s nataženou dlaní, říkáte, nemám peníze, Evropská unie, dej mi peníze. A takhle posouváte miliardy prostě do zahraničí. Tak na soukromé účty. Ty dotace jsou určené veřejnému sektoru právě k rozvoji té, řekl bych, té veřejné služby. Jo. To znamená, to bylo předem dáno, vědělo se to, bylo to stanoveno dokonce už v předstupních fondech, ještě než jsme byli v Evropské unii, tak už tam byla ta podmínka. A potom, když se generovaly podmínky pro členské, když už jsme se stávali členové, my jsme se stali členem, myslím, 1. května 2004, tak už předtím v roce 2003 existovala vyhláška nebo směrnice Ministerstva životního prostředí, která říkala, když budete chtít používat členské státy, členské fondy, tak mu nemůžete tohleto zneužít. Takže výsledek té privatizace je, že 22 miliard oteklo do zahraničí a navíc ještě ty obce přišly o možnost čerpat dotace z Evropské unie. Takže ztratili vlastně dvakrát, řekněme.
a ztratí po třetí, protože budou muset ještě ty věci zase financovat sami. Ano. A nebo to zaplatí lidé v drahé ceně vody. Jo, když to nebude chtít financovat město a bude, zůstane to povinnost na, na nějaké té vodárně, tak ta vodárna, aby to zajistila, to čištění nebo to napojení, tak řekne, musím zdražit vodu. Taky se to se děje, to je teďka situace, kdy třeba Tábor zainvestoval velký investiční celek, musel zainvestovat velký investiční celek a samozřejmě ta cena vody je tam dneska přes 100 korun. Takže je to logika, prostě ty peníze vždycky nakonec zaplatí ten člověk, to je to, co jsem říkal na začátku. Jo? Dobře, jak se říká, stát jsme my, takže všechno financujeme my a je to z našich peněz. Co se s tím dá dělat, o tom si řekneme více za chvíli, a teď vám poděkuju. Obsah videa odpovídá na některé základní otázky. Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video a současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou a peněžní toky a zisky z vody? Zahraniční koncerny nebo městské vodárny? Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění a situaci s vodou v České republice. Proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete. A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International. Pověz mi pravdu o vodě, proč s ní čas plyne jako voda, proč ji nechávat náhodě, není to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.